Ahoj všichni, dobré ráno. My gosh. Já jsem se právě probudila. Takže ano, velice znát. Já úplně nesnáším natáčení ráno. Ale dneska je den, kdy vám můžu ukázat spoustu věcí z mýho dne, což znamená vlogový den. Já bych nejradši šla zpátky spát. No. A první věc, kterou teďka jdu udělat, je, že si jdu vzít něco dobrýho? Nebo ne? To ještě uvidíme, ale jdu vzít kočičky ven, protože je tam hezky. Svítí tam sluníčko, je kolem 9. 9:07. Nebo tak nějak, takže na to, že je takhle brzo, chápete, prostě tak je tam docela hezky, takže jdu vzít kočičky ven. A jdeme na to. Do všech snů vstoupit má najednou tiše bez pozvání. A když jsem já ve snech dál, takovou mě znáš. Tak se ptám, tiše ptám, tam se spím a nebo sním. Hej jo, byla jsem s kočičkama venku. Vlastně zjistila jsem, že jsem vám úplně zapomněla natočit kočičky venku, což je docela smutný, ale to nevadí, protože já s nima určitě dneska ještě jednou ven půjdu, tak vám to ukážu, takže nebojte, nepřijdete o to. A teďka mě napadlo, že bychom si mohli do dnešního videa jako svestření rozbalit tyto HMS Pixies. Nebudete mi věřit, když vám řeknu, že jsem tyhle ty HMS Pixies dostala k Vánocům snad někdy v roce 2020? 2-3 roky zpátky, nejsem si úplně jistá. A ještě mi nějaký zbyl, ještě mám nějaký nerozbalený. Absolutně nechápu, jak se to stalo, jak jsem to udělala, ale prostě je to tak. Takže nějaký opravdu zůstal nerozbalený. Tak bychom si mohli dneska rozbalit, co myslíte? Vlastně já už jsem šla na to, takže už jdeme na to. Super. Takže já to tady takhle oddělám, protože tohle je jenom taková ta ochrana vrstva kvůli tomu, aby to někdo neotevřel v obchodě. Tak, máme tady takovouhle krabičku, takový v podstatě kufříček, který se otevírá a jsou v tom asi nějaká surprise. No a pak tady máme tuhle věc, v čemž bude podle mě to hlavní surprise. Asi, no jdeme to otevřít, jdeme to zjistit, já už jsem to zapomněla za ty roky. Tak jo, mám takový pocit, aha, toho se má takhle rozbít. A máme tam vílu. Takže měli jsme tam takovouhle vílu. A teďka ji ještě jdeme rozbalit doplňky a toho koníka, nebo jsou to, tohle je vyloženě asi koník. Můžou tam být i labutě, lítající prase. Zajímavá zvířátka tam mohou být. Tohle vypadá velmi... Velmi zajímavě, takže takhle je to vevnitř, tady tohle otevřete a je tam ten koník. Šiku, oh my gosh, tak tenhle je třeba naprosto nádherný. Krásně, zní to divně, ale kvalitně udělaný, fakt je to udělaný z hezkých materiálů. Takže já tam tu vílu takhle zkusím nějak teda dát. Yes, ok, takže takhle vypadá, když tam sedí. A my si jdeme podívat ještě tadyhle na ten zbytek. Máme tu dvě truhly jako překvapení. Takže je tady pytlíček a v té druhé je opět pytlíček. OK. Jdeme se podívat, co je uvnitř. Máme tady náhrdelník. Tohle je něco, co zjistíme asi za chvíli. A ten druhý pytlíček má čelenku. A podstavec, ok, takže já tu vílu opět vyndám. Asi, aby mohla hezky prostě stát, když si ji vystavíte někde. Nevím, jestli se to stále prodává, to vám nedokážu říct, ale tenkrát vím, že to stál kolem asi 700. Což si vůbec nedokážu představit v dnešní době, kolik by stálo, protože to je fakt úplně hodně, hodně moc. Takže tohle jsme si otevřeli v tom surprise. Je to docela cool, je to cute. A jo, to je všechno teď a vidíme se za chvíli. Tak kde jsou moji prdloši? Tady máme prdlošky. První, co musíme udělat, je všechny oblíknout. Maxíček už má svůj obleček.
Má tam Sky z tlapkový patroly. Boníček má tady tento myščkový a Myška s Haničkou mají stejný takhle z popy. Haničko, ty jsi naštvaná na mě. Ty na mě fučíš. Fu, jo, děláš. Mm-hmm. Haničky projev, když je naštvaná, tak dělá fu, to je prostě ona. Tady máme krasavce Boníčka a Myšku, která vypadá taky hodně naštvaně. No jo, to vydržíš chvilku. Oni nemají rádi oblečky, ale ven chodí rádi. Myk, Myška. Myška. Maxíček. Čau, Maxí. A Bono. Pozorujeme taky. Hi, vítejte u dalšího záběru, zřejmě posledního z dnešního videa. Já jsem tady dneska měla bráchu, my jsme točili nějaký videa spolu a teďka mám konečně chvilku pro sebe, pauzičku a rozhodla jsem se, že budu prostě dělat něco, co bude jako uklidňující, jo, protože já mám prostě poslední dobou docela problémy s tím se udržet tak jako v pohodě. Protože moje ADHD kope a takový to, já mám, jak jsem říkala, jako overthinking, jak se to říká v češtině, prostě, že o věcech moc přemýšlím a když o věcech moc přemýšlím, tak je mi z toho hrozně. Takže doufám, že když se pustím na počítači nebo nevím, notebooku nějakou prostě blbost na Disney+, plus si k tomu budu vybarvovat z toho Harry Potter sadou, tak si myslím, že by mě to mohlo uklidnit a mohlo by mi být líp. A my si společně to sadu jdeme rozbalit, protože si myslím, že by vás mohlo zajímat, jak ta sada vypadá vevnitř. Já sama ani nevím, co to pořádně je, ale prostě jsem to našla někde na e-shopu a objednávala jsem to společně s nějakými ještě dalšími věcmi, takže jsem si říkala, tak to tam prostě přidám a uvidíme. Takže zrovna dneska vyšla ta chvíle, kdy na to mám náladu. Ta krabice je poloprázdná. Je obrovská, fakt by stačila takováhle krabička, ale chápu, že prostě chtějí, aby to stálo hodně, takže chtějí, aby to vypadalo velký. No, a ještě ke všemu ty omalovánky jsou zmačkaný. OK, fine. Love that for me. Oh. Tohle jsou nejhorší omalovánky, který jsem kdy viděla. Bože můj, no tohle je blbost, co jsem to kdy zase koupila. Aspoň se poučíte, aspoň si to nekoupíte. Tohle to je negativní reklama. Jako kdyby to stálo 100, 200, fajn, jenomže na tohle by stálo třeba asi 600 nebo kolik, jakože fakt hodně, jo. Ježišimaria. Je mi z toho spíš hrozně než dobře. Máme tady tohle zlatý rámeček, tohle patří tady takhle na stranu, aby to bylo jakože jo, Harry Potter. Jo, já tam nejdřív musím dát tohle. OK. Takže tady máme tu nejhlavnější věc, která asi donutila naši sadu stát tolik peněz. Doufám, že už tam jsou baterky. Neříkejte mi, že tam nejsou baterky. Takových peněz to stojí. A sakra, ani blbou baterku tam nedaj. No tak tady můžete vidět, jak jsem frustrovaná z toho. Fakt, reálně tohle je... Klidek. Proč bych se měla kvůli takový blbosti naštvat? OK, tohle mělo být jakože wow, super, jdeme si spolu ukázat něco úžasného. Ne, já vám to tady jdu zhejtit, protože reálně já jsem úplně z toho frustrovaná teďka a nechci, abyste to kupovali taky. Takže, viděli jste, co to je, reálně prostě fakt jsem za to dala nějaký, ježišmarja, pojďme se podívat, kolik ta věc stojí, protože jako, let me see. Tahle věc stojí 650 korun, dámy a pánové, OK. Jediný, co tam máme, je plastový rámeček na to, kam si postavíte tuhle tu svítící blbost. 5 pastelek, takovejhle, prosím, už i ve školce mají lepší kvalitu.
a pár omalovánek, které jsou úplně příšerně natisknutý a ještě ke všemu si je musíte sami uříznout vejpůl. A to je reálně 4 papíry. 4 papíry. Za 650 korun. A říkáte si, jo, hej, moc to hrotíš, protože ta hlavní část je, že ta věc svítí. Za prvý tam mohli dát baterky. Za druhý, vidíte, jak je to poškrávaný. Vidíte, že já už to mám normálně reálně poškrábaný a to jsem to teďka vyndala z krabice. Reálně já jsem třeba nejvíc naštvaná. Ježišmarja, jak kdyby prostě někdo přijel takhle nůžkama přes to. No, rozhodně nedávejte 650 korun za tuhle blbost. Radši mi napište, já vám ty omalovánky vytisknu. Uf, ok, takže tohle je celý produkt plus 4 papíry. Tada! Když tohle mě mělo uklidnit. Tohle mě mělo uklidnit, no to mě teda fakt neuklidnilo. Jsem se akorát víc naštvala. Já jakožto člověk, který má problémy s agresí, tohle mě fakt úplně nejvíc deptá. A úplně zbytečně si přidělávám takový to jakože, co říct, takový to, že jsem prostě v neklidu. Úplně zbytečně, já prostě neumím tyhle ty emoce tak jako nějak regulovat. Mě to prostě dělá hrozný problémy. Nebojte, až navštívím svoji psycholožku, ona mi určitě poradí jak na to, ale teď potřebuju prostě se s tím nějak poradit sama a jde to velice těžké. Ok, mám tady papír, dám si ho nějakým způsobem takhle na tu destičku, zapnu světlo a můžu kreslit. Jako upřímně mnohem hezčí je to bez toho světla, ale ok. Když už jsem to koupila, že jo, tak to rovnou zkusím. Udělám Hermioniny šaty, udělám je prostě úplně random, nevím, jak ta růžová tam je, ale vymyslím si to, jo. Tak mě prosím vás nehejtěte, ježišmarja, to je příšerný. Fakt reálně bez toho světla je to hezčí. No jo, it is what it is. Aspoň neuděláte stejnou chybu jako já. Já jsem teda, toho se bude znít hrozně divně, jakož to vychází z pusy 23-letý holky, jo, ale všichni víme, že můj mozek není úplně normální a ještě teda nemám výsledky, ale až dostanu výsledky, tak se ani asi nebudu divit. Zjistíme, že tam prostě fakt je něco divného. No, tak jednoduše, abych to dořekla, je, mě strašně fascinují, líbí se a prostě úplně mi dělají radost top models. Já vím, že to je věc, kterou mají rádi třeba 10-12letý holčičky. Jo, já jsem to taky zbožňovala v tomhle věku. Jenomže mě to ještě nepřešlo. Já to totiž zbožňuju nadále. Takže top model is the way to go. A já mám od top model úplně všechno, na co se dá jenom vzpomenout. Prostě od samolepek, po omalovánky, penály, všechny takovýhle věci, jako I like. Já vždycky, když jsem v obchoďáku, tak mířím do hračkárny, do sekce výtvarné potřeby, kde prostě mají hrozně moc top models. Ale mě nebaví takový to, že tam je nakresli svoje vlastní tričko, udělej si design nechtu, jako to jsem zkusila, to mě úplně jako nebaví. Mě baví buď to klasický omalovánky, nebo fakt jako takový ty samolepkový sety, tak dále. No, prostě když je tam vyloženě jako prázdný tričko a hej, nakresli si tričko, to jako mě asi úplně nebere. Ale když ta knížka má svůj smysl, oni mají třeba takové jako kreativní knihy, nebo jsem se opět ztratila v tom, co jsem chtěla říct, ale vy mi asi rozumíte. V dalším blogu, když už vás tady takhle hezky mám, než to dodělám, což už skoro mám hotový, se spolu podíváme zřejmě na to, jak jsem se zabalila kufr do Francie a asi zřejmě spolu... Ne, protože to bude až potom. Takže v dalším blogu se budete muset nechat překvapit, co bude, protože jediný, co teďka vím, je, že budu balit do Francie. Už mám skoro zabaleno, ale vezmu vás sebou na ten poslední zbytek, ukážu vám, co si beru, ukážu vám, proč si to beru a tak dále. Takže, tada! Já to vypnu, protože bez toho je to stejně lepší. Takže prostě máte Hermiony šaty. A jak říkám, neřešte to, jak vypadají, protože já teďka z hlavy nevím, jak vypadají, ale prostě jsem je tam jenom takhle nakreslila. Chtěla jsem, abyste viděli, co tahle věc umí. V podstatě vůbec nic, je to destička, která svítí. Jako světilko je to hezký, akorát mě tam fakt
nejvíc nebaví to, jak je to tam poškrábaný. Tak a tohle bylo všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího. A jo, ahoj.